Úklid. Tak, na skle. Úsměv, na skle. Ještě kamerujou. Úsměv. Já jsem tě slyšela, tebe je slyšet přes celý tábor. Někde se potkáme, nebo někde se uvidíme. Ještě tam musíme dát. Maruško, úsměv. Sír. To je jako co, na kameru nebo na fotě? Na kameru. Hej, to už ti spadne. To je blázen. Tam pojedeš přes ten hrbulek a spadne ti to. Halo. Denně tady se to nemusí tak rvát, protože pak ještě propadu. Tak pojede. No a teďka ber, jak to se bude dávat zase dolů. Za rok, jo? Ne? Když za rok. Zembrině. Září, já nevím, jestli napojede. Nejdeš? No ale jestli pojede do banky nebude, do školy, jo? Ne, sám nemusíš to tak rvát, stejně pak jako stoly budeš mít jako volný všude v místech, protože Jo. každý místo dobrý. Čau. Já pojedu s tebou tam a budeme to tam dávat. To tím prejdeš tak. Jo. Tak aspoň to dát, co, tak ať se to dát na zem. Uvidíme se příští rok. Jo? Čau. Jo? Ale jo, můžeš. Tak jo. Jo. Ahoj. Děkujeme. Já jsem cestu domů, máte to daleko. Čau. Zase na příští rok. Stačí zbyní, neblbni. Tak stačí teda. Jo.